Krásné odpoledne až večer. Vítám vás tady všechny, nebo spíš hrstku, co jste zatím dorazili. Doufám, že se máte hezky. Já už jsem na tom trošku líp, i když to nezní. Vím, že to nezní zatím lépe, ale cítím se lépe. Všechny vás tady vítám a dneska se zase vrhneme na Skyrim. A radši jsem ho nemodoval moc. Řekl jsem si, že to zatím nechám tak, jak to je, protože to docela fungovalo minule, moc to nepadalo a když tak bych to udělal nejhorším přes víkend. Vítám tady Ridgeta, kterému moc krát děkuju za 18, teda 19, pardon, měsíční resub a ano, to už bude přes rok a půl, Ridgete, moc krát děkuju a myslím pořád na ty pilarsy, jo, neboj se ničeho nic. Vítám tady taky Hendu, takže už tady máme i moda, což je super. Vítám Gasmena, Pata, Majla, brý večer, ten hlas zní opravdu šíleně. Jo no, ale bylo hůř, snad to bude v pohodě. Ty to zase vrtal, neříkal jsi, že už na to nesáhneš? Ne, právě že jsem na to dneska nevrtal, oproti včerejšku, vlastně jsem to nechal tak, jak to je. Chtěl jsem tam změnit pár věcí, pár textur ještě, ale řekl jsem si, že radši ne, protože včera to bylo vlastně docela dost příjemný, spadlo to vlastně asi dvakrát, třikrát, čistě jako ne, že by se mi zhroutil celý komp, ale prostě spadla ta hra, což napadá i nenamodovaná, takže tak. Takže snad by to mělo dneska fungovat, Majelo, budu si držet pěsti, protože ten zmodovaný Skyrim teďkom takhle, jak je, to vypadá skvěle a vlastně to docela dost baví. Alžběto, ahojky, vítám tě taky, doufám, že se máš dobře, stejně tak Nikolase, zdar. Já vám chci ukázat nejdřív jednu věc, co jsem dneska dělal na YouTube, kratičká věc, 2 minuty, ale teda šla mi z toho husinka, to bych rád ukázal. Posílám přispěch na Vicentku, já nyní zapomněl, to jsem byl ve večerce a koupil jsem si čokoládu, ty vole, to jsem pěkný dement. Tomáši, samozřejmě moc krát děkuji za 111 bitů. Děkuji moc. A ještě předtím jsem zapomněl jednu důležitou věc a to teď napravím, takže dám zpátky základní scénu. Jsem tak strašně moc chtěl s váma kecat, tak strašně moc jsem chtěl co nejrychleji pustit Skyrim, že jsem vlastně se vykašlal na něco, co jsem tady pro vás připravoval a namlouval tímhle hlasem. Jo. Takže ještě chviličku, úvodní scéna a já vám jenom pustím pro forma to, co jsem namluvil, abyste věděli, že dneska
Tady válčíte, jo, v Gamebooku. Dneska válčíte. Prozkoumáváš kamenné minotauří lebky, jak nejopatrněji dokážeš. Ale to pořád nestačí. Hold smůla nebo nějaké prokletí za to může. Během detailního průzkumu jedné z lebek se trochu víc nakloníš a uklouzneš po kluském bahínku. Je to jen sekunda, ale protože nechceš, aby sis o tuhle skulpturu rozsekl svou vlastní lebku, na poslední chvíli se o děsivou tvář minotaura zachytíš rukou. Celá skulptura se s hlasitým cvaknutím zasune asi o centimetr hlouběji do skály po stranách vchodu. Po krátkém, mrazivém tichu uslyšíš táhlý, ječivý hlas. A v očích lebky se rozsvítí modré, ledové světlo. Oči se stočí směrem k tobě. Čelisti na nečisto zaklapají ve vzduchu. A k tvému zděšení se lebka vyloupne ze skály a letí přímo k tobě. Poodstoupíš, jen aby sis uvědomil, že to samé se odehrálo ještě jednou za tvými zády a lebky na tebe útočí hned dvě. Dnes to bude na tobě. Musíš bojovat a lebky rozsekat na kousíčky, jinak odtud určitě neodejdeš. Dnes se bojuje proti tatínkovi a dědečkovi Lakorana. Bude to krutý boj, svými akčními body musíte dnes během celého streamu složit 100 000 akčních bodů, pokud se vám to nepodaří, zemřeli jste. Jo, takže to je k tomu, jak to dneska bude. No ať si milovaní. Takže dneska musíte bojovat, já si jenom mrknu, jestli jsem to zapnul nebo ne. Ale jsem zvědavej, kolik vás dneska dojde a jestli se složíte. Odměny diváků, věrnostní body a je to myslím up, takže byste to snad měli mít zapnutý. Aspoň teda doufám. Tak, vrátím zpátky alertíky. A moc omlouvám, že to nebylo slyšet. Moty, moc krát děkuju. A tady máš, když tak takhle klepíček. Děkuju moc za 24 měsíční, to je 2 roky, aby těch dvojek nebylo málo, tak druhý týr. Velký respekt, pane. Moc děkuju za velkou podporu, za to, že tady můžu se flákat a odpočívat a mít pohodičku a tak podobně. Děkuju moc. Boj je zpět, je to tak, šerovéhu, čágo, boj je zpět. Strasta udělal i mimochodem na sociálky, když tak se podívejte na Instač. Skryl se střih toho včerejšího mojeho mluvení a využívání toho, že mám takovýhle hlas. Docela jsem se zasmál u toho. Má připravený nějaký se střihy ze Skyrimu včerejšího, který byl teda taky dost dobrý. Dělat takovýhle zvuky, vždycky, když bojujete teďko a musíte sebrat dohromady 100 000 akčních bodů, tak se když tak mezi sebou, když tak hypujte, tak jestli to dáte, tak se dostanete dál, jestli ne, tak jste umřeli a hotovo. Jo? Takže tak. A sakra ten čas letí, to mi povídej. Všichni můžete dát maximálně, jestli se nepletu, 2000 akčních bodů. Takže je to na vás. Je to na vás, kolik vás sem přijde, kolik se vás tu otočí, je vás tu 40, kolik dá těch 2000 akčních bodů, který sbíráte za to, že vlastně koukáte na korporaci. Není to nic dalšího, není v tom žádná jiná jako věda. Boj. Je to dobrý. Zatím si to užívám teda, jak to takhle můžu mluvit. A dneska, jak jste slyšeli, já to ještě potom během B-Rayback scény znova asi zapnu, ale uznejte, že mám pocit, že to teď vypadá lépe, ten můj hlas. Jo, že to, jak jsem zněl ráno, byl záznam vlastně jako gamebooku, který jsem tady pro vás nahrával, když jsem sem přišel brzo ráno. Pak jsem nahrával ještě jedno video na YouTube, takže tak. Radečku, zdravíčko i tobě. Pěsťovky dejte, spely dejte, mečem dejte po hlavě tady těm zlým svinákům. Ať je pěkně zabijete, ať se můžete dostat dál. Do Vakin ve spolek i tobě, Rošej. Mrkneme se na jednu věc, co jsem vám chtěl ukázat. Pak jsem vám chtěl ukázat ještě jednu věc, kterou mám radost, kterou mám tady nově. Awaysky. A vrhneme se rovnou do hry. Není na co čekat, protože já se na to velice těším. Ale chci vám předtím ještě ukázat jednu věc. A to je tohle.
Pá to dost, jo, já jsem zase klasicky. Nevím, proč mi tak nefunguje mezerník. Jestli jsem na to byl zvyklý, ale bohužel. Tak, teď už to snad bude v pořádku. Je to skvělý. Já už jsem to teda viděl, ale když se na to podívám znova, jo. Dám se pryč, ať si to užijete. Já se strašně těším. Strašně se těším. Jako tohle až vyjde, tak to pojedu v kuse. Steward'll choose our path. Steward, build us a better home. A home for everyone. Steward, we still lack so many things. People are starving. More people, more mouths to feed. They treat us like animals, left to suffocate. We need a place to work. Who else will feed our families? Steward, the squalor will kill. To ty vole, hustý jak svině. Where are the homes you've promised? Can we all receive equal rations? Hospitals are not a place for experiments. Free education for our children. Secure and stable growth. City for the citizens. Steward, hear your people. We want a say in how we run the city. The time of tyranny has ended. Our delegates will make sure of that. Let them vote. Yes. Steward! Do you hear us? Steward! Steward! What about us? What? Impossible. Má husinu. Steward? Did you hear that? Mám reálně husinu. The city was not... No. Tak co na to říkáte? Je tam spousty věcí, které se dá z toho snipnout. Reálně přemýšlím, že o tom udělám video. Ale mám fakt normální husinu. Strašně se mi líbí, že tam bude moct být jako, že volíte, respektive oni budou volit, takže vás můžou poslat něčím úplně do hajzlu. Přesně tak, podle mě tam mnohem víc se bude tlačit na ty lidi, na to, jak budou jednat. Míň to bude jako City Skylines a víc to bude jako mrazivý v tom, že ty lidi prostě fakt po vás můžou jít. Jako no. A mažu se tě na chleba, čau čau. Takže to si myslím, že může být fakt jako superový. Frostpunk a řeší tam equal pay. To nějak vyměkli, když mají čas řešit tyhle blbosti a na to ještě v noci neumrznou. Hele, ono se to trošičku, tady ty fóry, teď nevím, jsem vůbec blbě proti tobě, Strábo, jo, ale tako ty fóry i celkově vlastně ten feel se hrozně rychle ojede, takže ten tam určitě bude takový to jako, abyste mohli dělat tady nebo kdekoliv jinde, takový to jako děti do kamena podobně, ale já si myslím, že oni to potřebují upgradenout a to, že tam dají novou surovinu ropu, vlastně nestačí. Že z toho mám takový pocit, že najednou můžete mít, ještě jsem tam dole viděl, jestli jste si všimli, já vám to možná někde ukážu, to tady zapauzuju, ale tady byla zajímavá věc možná. Čekejte, já to zkusím najít. Ale tady totiž v tom gameplay, jo, byly ty distrikty. Jo, takže najednou máme jakoby vícero distriktů, což vlastně vůbec nevím, jak bude fungovat. Jestli si já prostě budu moc víc nadizajnovat vlastně jakoby kde co bude a oni si to tam budou zastavovat sami a budou mít vlastně jako mnohem větší volnost ty lidi a já to vlastně budu jenom vyplňovat, možná, nevím. Nevím, jestli je tam vícero nebo méně surovin, tady když se podívám nahoře, ale tajně doufám, že to, co vlastně, datum to nemá rošej, bohužel, ale tajně doufám, že víc to půjde vlastně po těch interakcích, po těch DLZích. Pod tým mrazivosti toho těch lidí, který budou nějak jednat, protože to bylo na tom vždycky nejsilnější. Jo. Spíš asi budeš moc dělat různé politiky pro každý distrikt. Máš pravdu, Strábo, jasně. Takže to bude trošičku v tomhle tom, jako City Skyline, že vlastně si řekneš, jasně, tady to třeba, nevím, industriální distrikt má prioritu a tím to bude možná zjednodušený víc. OK. Jasně. No jako předtím si prostě vydal zákon a nazdar. No s malýma výjimkama, že na tebe, většinou to bylo tak, Moty, že si vydal zákon a pak jsi měl jednoho člověka, takového no-namovýho, přišla za tebou holčička nebo máma a řekla ti, protože jsi vydal tenhle ten zákon, tak moje dítě, umrzla mu ruka.
A to bylo vlastně jako všechno. Že vlastně jsi měl pocit nějaký konsekvence, že jsi něco udělal a pak teda se něco stalo, ale mám pocit, že to je málo, že to vlastně jako i tak to vlastně furt může být mnohem víc, pokud by do toho jako chtěli šlapat, jo. Aspoň maličko. A to si myslím, že by mohlo být vlastně jako zábavný, že budou mít větší volnost ty lidi a že budou víc jakoby dělat svoje věci. To by přišlo jako super. No štipíš tu zprávu. Pardon. Jako předtím si prostě vydal zákon o nazdar. Ty to vypadá, že budeš mít nějaký vliv a ne, všechno ti projde. Tak, děkuju. Promiň. Omlouvám se. Chápu, no. Takže datum tam není. Až ho budu vědět, tak vám tady můžu říct, že už teďko, že pokud do toho jako nevlítne něco zásadního, jako třeba, nevím, holky, že prostě budou mít něco fakt jako mega zásadního ve škole, ve školce, nebo nevím, nebudeme třeba u moře, nebo já nevím, tak bych tady chtěl být. Ne jako subaton, ale chtěl bych tady být, že bych si prostě třeba dal 3 dny, kdybych doma řekl, hele, 3 dny bych chtěl víceméně jako se tomu pověnovat a pak si to pořádně užít, protože to by mohlo být jako pecka. Stává názor, který současně vyvrací. Co jsem teďka řekl? Vypadá to skvěle, ono taky se to hrozně jednoduše hypuje, protože to byla strašně úspěšná hra, že jo, a já se trošku bojím, že se na tom nedá nic posrat, takže se tam určitě něco posere, jo, ale oni si to hýčkají docela dost dlouho, takže snad to bude v pohodě. Hrát Frostpunk na pláži, jedině v zimě u otevřeného okna, atmosféra kurňa. No, já si myslím, že právě jedině v létě. Jedině v létě, kdy ti je vedro jak piča, máš tady větrák do ksichtu, umíráš prostě a přeješ si jenom trošku větší zimu, jenom malinko a aspoň se ochlazuješ tou hrou. Jo. A oni si polemizoval s Motym, který říkal to, co ty, já vím. No. Také jsem myslím hrál Frostpunk poprvé, nejsem si tím jistý, myslím si, že jo. A vlastně jsem dohrál, že jo, všechny ty scénáře, hrozně mě to bavilo, hrozně mě to trápilo. A já vlastně tohleto od té hry chci. Já chci, aby mě trápila ne ani tak jakoby těma mechanikama, tím pádem, jakože, aby mě trápila, že je těžká a vlastně, jakože to je těžká budovatelská strategie. Já chci, aby mě trápila těma rozhodnutíma. Že tu hru budu nenávidět, že si budu muset rozhodnout. Nevím proč, ale to je jakoby věc, co nejčastěji vyhledávám u her. A že vlastně jako simulujou spousty věcí, které vím, že třeba jako nezažiju. Díky bohu, že některý nezažiju. A strašně to baví v tomhle tom. Na druhou stranu, když tobě bude teplo, nebudeš chápat, jak je těm lidem zima. To já si umím vcítit, Tome. Ne, dobře. Co po mně chcete? Co tohle má znamenat? Jakože prostě, až vyjde Frostpunk, tak jestli nevyjde v prosinci, tak mi tím chcete jako říct, že mám jako jediný streamer prostě se na to vysrat, vůbec to nehrát, až to bude aktuální, ale jenom kvůli vám, tady 3 miláčkům, počkat prostě v lednu a budu hrát IRL stream, ty vole, jako by tady z ulice. To mi chcete říct, jo? Vyvedu si komp ven s klávesnicí a budu jak bezďák prostě sedět na ulici a hrát Frostpunk. To chcete, že jo? Chápu to správně? V tom je hodně ostrý ten War Hospital, který hraje Andrej. Děláš rozhodnutí, kde ani jedna možnost není správná. Hele, War Hospital, já jsem se na to díval u Andreje, protože vlastně mě to taky lákalo. Ale War Hospital... Jak to říct? To? No, totiž jako vlastně já nevím, jak to pořádně definovat. Jo. Ale jak jsem se díval u Andreje, já jsem strašně rád, že jsem to u Andreje viděl. Doporučuji, abyste se když tak mrkli na Andreje, hraje to dobře. Andrej Kalinin, když tak nevím, jestli modi tady, když tak na něj můžu dát link, když tak prokliknete na něj, dáte mu tam follow. Ale na mě už je tam čerá deprese. Jo? Frostpunk je post-apo boj proti něčemu a je to depresivní, ale bojuješ a možná přežiješ. Jo? To, že jsi prostě někde ve War Hospitalu, ty vole, jako, že tam prostě všichni umírají, všechny na píču, to ne, jakoby, pardon, ale to jako není tematika, já nejsem úplně jako, že potřebuju všechno jednorožcový a růžový a duhový, ale zase se nepotřebuju úplně zničit hraním jako her takovejhle, no. Andrej to zavrch, já vím, že se snažil, že hrozně jakoby to hrál, jakoby měl jsem pocit, že ho tam štvalo pár mechanik, ale to, že to zavrch, to jsem nevěděl, ok. Tak tím pádem tam dejte follow u Andreje, ale asi tam neuvidíte tuhle hru. A on hraje spousty jiných indie dobrých her, takže tak. To zní jako plán, no jo, jasně.
Pojedeš na jižní polokouli do Jižní Ameriky, ty zahraješ zimně i v červenci, OK? Tomu přijímáme tvoji nabídku. To nebyla nabídka, Braníku. To nebyla nabídka. Jo, prosím pěkně. To nebyla nabídka. No a máte tam teď kont na něj link, děkuju moc krát, Hendo. Když tak se proklikněte na Andrej, když už o něm mluvíme. A dejte mu tam follow. No a chtěl jsem vám ukázat jednu věc a vlastně vám poděkovat, protože to je tak jako ještě zpětně moje velké poděkování za Subaton Crow Traderovi. A zároveň přijde fér to tady jako ukázat, i abyste věděli, že ty peníze samozřejmě půjdou do rodiny, protože teď jsem full-time streamer, ale že se snažím, co to jde, z těch peněz vracet zpátky nějakým způsobem do streamu, abych ho ještě víc jako akceleroval, aby to tady bylo zábavnější, aby tady bylo víc profi a tak podobně. Tak po dlouhé době, naposledy vlastně to bylo ještě ve studiu, ještě když byla korporace úplně staříčka, tak po dlouhé době jsem teda koupil, tohle chybí mi ještě jedna věc, a to je objektiv, který dojde zítra. A budu už fakt profi streamer, protože na mě nebude koukat nějaká jako debilní webkamera, nebo debilní, ono je od Elgata, takže není úplně sračko jedný, ale není to úplně ono. A tohle teda je ve 4K, takže si s tím můžu dělat nějaký různý další zajímavý věci i na YouTubeko. Stálo to 20, jsem to našel ve slevě na Alze, necelou 20, což je super. A ještě k tomu teda, dokoupím, nebo už jsem dokoupil objektiv a 20 korun, je to tak, bylo to ve slevě. Docela velký teda. No, z 20 tisíc na 20 korun, dobrý, ne? A ne, stálo to asi 18,5, normálně to stojí 21 tisíc. A ještě teda ten objektiv. Ono totiž, já vím, že tady ta kvalita vám stačí, ale ono je to hodně tou lutkou. To já kdybych vypnul, tak byste viděli, jak je to tady hnusný. A problém je, že ono to občas vypadává. Je to vlastně tady tak jako, to nevidíte, strábo, jo, ale tady dole je to tak jako je to tak jako divně polepený, že s tím nejsem spokojený. A je to fakt poslední věc. Tohle to je vlastně ta samá webka, no, akorát zhora. Ale je to vlastně jako poslední věc, která tady dole je to takový jakoby zle slepený. Je to vlastně jako poslední věc, kterou jsem tady potřeboval, jakože abych měl pocit, že to je vlastně hotový setup. Tady už jakoby dál nic. Ještě teď k tomu si dostanu jeden monitor, takže budu mít nakonec tady na stole 4. A končím. Jo, jakože dál už si neumím nic jako vymyslet. Mám tady lightsaber ledkovej, ten mám na YouTubeový videa. Teď jsem udělal jedno hezký dneska. Udělal jsem recenzi na Warhammer Rock Trader. A funguje to hezky, vypadá to fakt dobře. A uvidíte tu změnu. Troufám si tvrdit, že vy budete říkat a máte pravdu, že vlastně za ty peníze nestojí. Já si jenom myslím, že pokud chci se někde jako etablovat a chci se vyrovnat některým těm streamerům, tak je dobrý mít i ty formální věci srovnaný, nejenom třeba ty obsahový. Takže tak. Teď už jenom nafukovací bazének, je to tak a pak už je to hotovo. Jo? Pak už je hotovo. Ale to byl můj jako dlouhodobý sen a protože jsem věděl, že to je vlastně, a nechával jsem to jako poslední věc, protože nebyla tak důležitá, protože tahle webka bohatě stačila dlouhou dobu, ale je to velká pecka, no, takže tak. No a ještě mám teď na příští měsíc jednoho taky jako partnera, s kterým se budeme spíš jenom oťukávat. A jsem strašně zvědavý, co na něj řeknete, ale já si myslím, že to je strašně cool. Toho partnera dohodil Strasta úplným haluzem. A pokud sem chodíte rádi na retrohry, tak podle mě budete mít velkou radost. A dneska jsem od nich něco dostal, ty vole, a jsem tam jako rozbalil, nebudu vám zatím říkat co, až na začátku příští měsíce. Opět jsem říkal, dobrý, tak jo, v pohodě. Musím tady ještě dělat spoustu věcí, video, YouTube a to všechno. A najednou se ve mně probudil malej ládík, ty vole. Opět jsem tady jenom jásal, byl jsem úplně nadšený. Takže se máte na co těšit. Od 1. února představím jakoby vlastně posledního z partnerů, který jsem měl tak jako domluvený před začátkem, před koncem roku. A vlastně na základě toho jsem se rozhodl, že můžu jít docela v pohodě do full timeu a mohlo by to fungovat. Kytiaro, moc krát děkuju za 19-měsíční resub, vítám tě tady. Děkuju moc krát za podporu.
A děkuji moc krát za 111 korunek Tomášovi Štévové. Děkuji vám samozřejmě i za ty akční body. Nezapomínejte, když tak se hypujte mezi sebou, máte tady akční body, máte tady gamebook, musíte porazit NMAka. Není to vůbec žádná prdel, všichni můžete dát 2000 akčních bodů, dohromady jich musíte dát 100 000, musíte se dohromady složit, jinak jste v háji, vaše postavy jsou mrtvé. Takže tak. Retroherna nebo verbatim? Verbatim je dobrý. Existuje ještě verbatim? To byl příspěvek na bazének. Je mi to jasný. Děkuju moc. Bazének se nikde nestane, ale vybírám na ně příspěvky rád. To jako není problém. Jo? Jestli mi chcete příspěvek na bazének, klidně můžete. Jenom dopředu říkám, že se to nikde nestane. Ale dobrý pokus, Tome. Děláš, jak kdybyste byl úplně novej. Děkuju moc za 111 korun. A top dono je dnešního dne. A já to tady takhle ještě dám trošičku vejš ty alertíky. Tak. Jak pak se máte? Jak jste si užili dnešní den, jaké máte starosti, jaké máte radosti. Povídejte, tady nekecám pořád jenom já. Fus roda ve spolek Maxi Korilusi, doufám, že se máš dobře. Čago, čago. Vítám tě tady. Mimochodem, Maxi, mám tady to pucle. Bavili jsme se s Ríšou, Ríša už mi psal. Už to vypadá, že je na tom lépe. Takže se uvidíme, předám mu pucle a hlavně nejspíš tenhle ten čtvrtek ještě ne. Ale příští čtvrtek už snad bychom mohli možná hrát Rogue Tradera společně zase. Myslím, že Verbatim dělal ještě nějaký flešky, ale netuším, jestli to ještě běží. Jo, flešky, vlastně já jsem od nich měl flešku. Máš pravdu, Strábo. Tak já ještě přihodím a zase mažu koukat na Games Done Quick Marathon. OK, Roši, dobře. Děkujeme za těch 2000 akčních bodů samozřejmě. Snad to vyjde? Jo, já si myslím, že určitě jo. Moc děkujeme, hele, mimochodem. Jo. A jenom bys věděl, s rok, který jdeme na tebe pořád myslím, ale zatím se nám ještě neozvali a já to nějak řeším s Romanem Rybáčkem a až to bude přicházet, tak tě hned zkontaktuji, jak jenom bys věděl, že na to neseru. Jo. Já se mi neděkuju za ty akční body. Nebojte se toho, dělá to teď tady rány, přijde mi to cool, že vlastně s tím jako fajtíte, s tím NMákem velkým. Bude to chtít 100 000 těch akčních bodů, takže pěkně do toho jděte. A máte už splněno 25%, jo? To není úplně málo. To je krásná čtvrtinka a začali jsme streamovat půl hodinky. A samozřejmě jako postupně sem budou chodit lidi, uvidíme, ale bejte tu potvoru, přesně tak, nebojte se toho, nasázejte to tam, co nejvíc, co to půjde. Jinak jsem mrtvý. Celá ta myšlenka gamebooku je super, mě to taky hrozně baví. Akorát mám pocit, že se to ještě musí víc propagovat, Gasmene. Myslím si, že to má mnohem větší potenciál. A taky to plánuju, jenom teď na to nemám čas, ale chci udělat vlastně jedno video na YouTube, kde vlastně jenom řeknu, co všechno je tady na Twitchi, že spousta lidí to neví, dokonce spousta lidí, co sem chodí pravidelně, tak mám pocit, že třeba některé featurey vůbec neví, že tady jsou. Tak bych to chtěl vlastně takhle jako nějak ukázat a vlastně se strástu dokonce ještě řešíme, že v únoru bych chtěl zkusit jenom z legrace, uvidíme, co to bude a jak to bude fungovat, ale nebát se toho a zkusit dát nějakou malou částku na jako reklamu určitých třeba videí nebo Twitche nebo tak a jestli to vůbec přinese nějaký nový lidi. Protože mám pocit, že lovit lidi mimo Twitch se vlastně vyplácí víc, než čekat, grandit tady od rána do večera. A doufat, že Twitch mi sem přihraje jeden, dva nový followy za stream, což je hezký, ale není to moc dobrý, no. Takže tak. Everne, čau, čau. Vlčku, taky tě tady vítám. Kauzire, taky vítám. Čau, čau, čau. Doufám, že se máte dobře. No a poslední věc ještě je, a to jsem vám říkal, že vážně přemýšlím o tom, mám to jako v poznámkách, nezvládnu to hned, ale vážně přemýšlím o tom, že by mě bavil, že jsem se teď koukal na Bejka, jak hraje Project Zomboid a asi by mě hodně tady bavil, protože je hodně o roleplayingu. A roleplaying mám pocit, že je docela má doména. Myslím si, že hodně lidí tady v komunitě taky umí dobře roleplayovat. Myslím si, že bych dokonce dokázal přemluvit na tu hru i některý lidi, co umí dobře roleplayovat třeba nevím, skrotitelů nebo podobně. A myslím si, že bych vlastně z toho dokázal udělat jako kurevský hustý formát. A jenom na to musím mít čas, naučit si to a nějak jakoby promyslet server.
Jo, ale myslím si, že by to mohlo být docela dost zábavné, takže začínám o tom uvažovat. Neříkám, že to bude, neříkám, kdy to bude, ale jakoby myslím, že by to mohlo být docela zábavný pro vás. No. A pořád platí to, že domluvám se streamerama, že bychom si zahráli dohromady top 10. Tam jenom řeším jednu blbost a to je, že když to budeme hrát prostě přes Zoom, no, prostě přes Discord, to je jedno. Tak vlastně největší problém řeším, a to musím vyřešit se ztrátou produkčně, ale vy si tam lížete kartu, abyste zjistili, jaký máte číslo, že jako asi to bude muset dělat někde mimo, budu to muset dělat asi modi, protože to nebude, že jo, na dálku vlastně pomocí těch kartů dělat. Takže tak. Zomboid, fakt bys na to utrpení měl sílu. Je to schopné být horší než Dark Souls. To mi nevadí, mě tam jde o to RP. Tak prostě umřu. Vymyslím si novou postavu, jo. Nejde z těch hodně grind her, můžeš tam vybíjet svůj chat. Ne, to je něco jiného. Nebo mělo by to být prostě, že máš postavičku, snažíš se přežít v zombie postapokalyptickém světě. A co je hrozně důležitý je, že si dokážu představit, že prostě kdyby se jakoby někdo připojil, kdybyste se připojili vy jako komunita, tak si dokážu představit, že to bude vlastně zábavný, že se budeme jakoby vidět, že budeme mít jako svoje vymyšlené postavy. Grepy říkal, že by do toho šel, možná Tomáš, já nevím, ten to taky hrál, já bych do toho šel, zkusím přemluvit Radara, že si myslím, že by to vlastně, že to zábavný by bylo, že dobře, tak chcípneme nebo nechcípneme, to je jedno, ale udělej si čárku i za mě. Milo by do toho šel, jo. A nastavili bychom tomu jenom nějaký pravidla a zkusili bychom to. Já si fakt myslím, že ta devíza je jakoby, jste prostě dobrá kreativní komunita. A dát vám tady ten tool jako na to, abyste to zkusili, by podle mě mohlo být cool. Až by to nešla bys do toho, nebo ať bychom tam měli i ženy totiž. Teď tady totiž jedinou jsem viděl Alžbětu, lajme si tady, ne, ještě, jestli se nepletu. Ale to si myslím, že by fakt mohlo být strašně zábavný. Jo, že za zombíky nemůžeš hrát Maxi, ale mohl bys hrát třeba jako za zmrda. Mohl bys nás chtěl zkusit všechny vystřílet prostě. A my bychom se proti tobě snažili nějak jako spiknout. Jo, nebo tak něco. To je fakt jako... Nevím proč, ale nějak mě Zomboid nebaví sledovat, nevím proč. Ale to ti neberu, to je v pohodě, já to chápu, Gitman už to říkal včera, neboj. Úplně v klidu, jako není to pro každýho, ale prostě mám pocit, že by to mohlo být docela zábavné, takže nic neslibuju. A jenom teď, jak jsem viděl Bejka, viděl jsem tam totiž právě jako dva kluky, který hrozně hezky roleplayovali, hlavně toho jednoho, zapomněl jsem, jak se jmenuje. Bych vám ho nejradši hrozně doporučil, ale jestli někdo koukáte na Bejka, pamatujete si to jméno, tak ho když tak napište do chatu, protože ty vole, ten je úplně hustej. Ten tam hraje normálně Vietnamce, já jsem mu chvilku věřil, že to je reálně Vietnamec, tak dobře jako roleplayuje, jo. A to je týpek, který roleplayuje prostě na levelu třeba Krotitelů draků, jakože je fakt dobrý. The Kelpop, přesně, děkuji, já si ho normálně dám taky jakoby do svých, dejte tam, když tak prosím modi. No a teďkon hraje, teď je dokonce živě, jo, a hraje. Takže já jsem si mu dal sledování, když tak se na něj jakoby podívejte, ale je to úplnej úleťák, jako, takže tenhle ten je fakt dobrý. A takhle si dokážu představit, že takovýhle lidi já dokážu sehnat. A vlastně pokud bych takhle roleplayoval i hodně já a ostatní, tak si myslím, že by se vlastně ten obsah tvořil tak jako sám, jo, že by to mohlo být fakt jako super. Montečeku, ahoj. Ahoj, ahoj. Vím, Bake právě takhle jel v fikaně, takže já se samozřejmě nejdřív doptám Bakea. Půjdeme někde spolu na pivo, on mi určitě poradí spousty věcí. Třeba bychom spáchali něco spolu, nebo já bych se od něj nechal poradit, jakože určitě je v tomhle mnohem zkušenější a tam mám výhodu, že jako Bake mi nepošle do prdele, takže mi v tom jako pomůže, takže tam se dozeptám a uvidíme. Jo. To bych mohl, ale asi by to všichni čekali už dopředu. No tak musíš jít proti tomu archetypu toho, který chce všechny zabít. Musíš hrát třeba za dítě, který chce všechny zabít. Nebo za psa, který chce všechny zabít. Nebo za starou babičku, co vyšívá a chce všechny zabít. Jo, nebo tak něco, teoreticky. No ty nevím, jestli jsem tě zdravil, ale čago. Máte tam teďkon toho Kelpopa, tak můžeš tak dejte follow, mrkněte na to, ale mě by šlo roleplayovat člověka se sklerózou. Možná tě tam ze srandy pošle a pak to s tebou nějak spunktuje. Jo, ono. I tri čau, vítám tě tady.
Takže já si to nejdřív musím vyzkoušet, možná na streamu, možná off stream. Jakože vím, že to není jednoduchý, že to musím nejdřív jako vlastně tu hru umět ovládat, aby mě se mi nepletla pod nohy a abych se mohl víc soustředit na ten roleplay. Jakmile budu mít tu hru v malíčku, tak pak teprve můžu podle mě hrozně jako dobře roleplayovat. A fakt bych chtěl udělat i to, že kdyby se do toho šlo, tak bych na vás nereagoval. Že by to bylo, že bych třeba 3 hodiny hrál, pak si dal pauzičku a během pauzičky bych vám všem třeba poděkoval za resaby a jakýkoliv podporu a pak zase zpátky, ale že bych to chtěl udělat víc jako takovýhle interaktiv. Jo. Já bych zvládl odroleplayovat mrtvolu, tyhle to bych taky rád odroleplayoval. Minimálně na 10 hodin bych teď rád roleplayoval mrtvolu a krásně se vyspal. V Baldrech trojkách asi nejsou rozhovory jako ve Falloutu 2, když máš inteligenci 3. Nejsou. Právě můžeš strašně dobře RP a to i jak to vůbec neumíš. To já si ale dokonce myslím, že to dneska Bake říkal a má pravdu, že jsme se o tom jakoby bavili dneska o Bakea, že vlastně tam spousty věcí, které ti dává, nahazuje jakoby věci k roleplay, že se prostě zraníš, tak můžeš hned roleplayovat. Já si ale pořád myslím, že ten potenciál je ještě mnohem větší v té hře. Že pokud, a právě ten Kelpop je v tomhle tom dobrý, že pokud jsi fakt dobrý roleplayer, tak si vymýšlíš nové věci. A můžeš toho tam jasně jako nahodit mnohem víc. Já si dokážu představit, že tohle by bavilo podle mě Xnapiho. Znači to asi zvládneš, když budeš sem sám sedět na základně a okopávat zahrádku. Ne, to já budu hrát hned s někým, jako to když tak uděláme hned tak, abych tady byl s nějakým kamarádem, mohli jsme hned roleplayovat. To bude prostě seriál, to bude jako show, to nebude, že si budete furt jenom koukat na to, jak craftím, já budu něco furt dělat, ale do toho furt budu ideálně hemzat, ať je to zábavný, jo, ať se na to dá pořád koukat. Právě, potenciál je tam omezený pouze tou fantazií, je to vlastně jako geniální v tom, že to prostě vlastně jako dá se to pojmout úplně jako D&Dčko, teoreticky, a jenom ta hra vlastně vám dá nějaký hrany sem tam prostě, jako by číselný nebo tak, a to si myslím, že je super. Tome, ještě jednou moc krát děkuji za 111 korun a hele, půjdem na to. Já myslím, že není na co čekat. Půjdem na to. Já tady zase pozapínám když tak rozšíření, kdybyste mě chtěli podpořit a zároveň mi skurvit celý svět skyrimovskej, což vy rádi děláváte. Tak to zkusíme zapnout, uvidíme, jak to bude fungovat. A snad to nebude úplně moc padat, no dneska. Budeme se modlit ke skyrimštím bohům. A uvidíme. Koník připraven. Jasná páka, Tome. No a my jsme minule, jenom rekapitulace, tak minule jsme se dostali do, jsme tady zapomněli, jak se jmenuje Winter něco, nebo furt něco Winter, prostě město, kde je ta univerzita. A teď jsme šli do dungeonu v rámci úkolu. Jo, univerzitního, uvidíme, jak to půjde dál. Antemu, čau. Budeš lítat jako Čestmír. No na tom koníkovi možná. Tíž když Ledohrad, děkuju. A jakže se jmenují ty skyrimští bozy? Azura? Je tam Azura? Nevím dál. Co to je perky na plížení, si koukal, jak jsem se včera ptal? Už nevím, o čem mluvíš, Gertmane, promiň. Jo, tak Azura, no dobře. Je tam Azura nebo není? Počkej, do dungeonu žádného koníka nepošlu. To ne, no, asi to nedělej. To by byla škoda. To bych nedělal. Tak, jdeme na to. Já to dám trochu vejš, protože to mám rád. Na to moc neřve, dejte, když tak vědět. Zkuš další barvy. Je tam nějaká taková ta bohyně léčení, Azura, ne? Aspoň o to a... Škoda, že tady není teď popisek nějaký, jako to by bylo... Skoro jako Azara. Pšt. Mě taky samozřejmě napadlo, no. Tak, jsme teda zpět. A tady jsme teda v dungeonu, jo. No jo. No to, jsem prepared. You are not prepared. OK, díky Tome. Díky moc, jsem to lekl, ty vole. Hm.
Děkuju moc za koláčky. Už hoříš, kámo? Neumřeš, že ne? Dobrý. Tak jo. Ale vypadá, že tady skoro nic není. Že jsme úplně v pohodě. Tady se to otevře a pak skočneme dolů, to je jasný. Uši, tady toho je vícero. OK. Bone meal je myslím na alchymii, že jo, čete? Nebo ne? Tori, krásný večer i tobě, čau čau čau. Rozhraní funguje, takže v pohodě. Takže tady můžete sypat miliony bytů. Já budu bohatý a zoufalej. OK. Sartal. The Codex Astartes does not support this action. What the fuck? Teď se omlouváme na chviličku, ještě tady přeruším hru. Dagrasko. Moc děkuju za 1000 korun. Dagrask píše za tvůj subaton Baldur 3, který jsem nestihl, ale koukám na ně na YouTube. To mám velkou radost. Když tak jakýkoliv feedback dej, není vůbec žádný problém. Moc si toho vážím. Jsem rád, že vlastně takhle z YouTube si přišel. Jsem moc krát děkuju za tuhletu podporu. A hele, mám pro tebe takovou jako jednu dobrou věc. Jo. Já tady mám gamebook. Kdyby jsi náhodou chtěl využít, máme tady dneska moda, jsem viděl handu D&D, jo. Přesně tak, my tady máme gamebook a zároveň tady máme inventář, protože to je takový RPGčkový stream, jo. Já ti budu říkat Dagu, jo, jestli je to v pohodě, klidně mi napiš jako jakkoliv jinak. A funguje to tak, že ty itemy občas ovlivňují náš gamebook. A když se podíváš, tak tady třeba dneska bojujete, já to vypnu ten zvuk, ale dneska třeba bojujete proti Nemákovi, jo. A je to tak, že všichni, co dají dono nad 1000, tak můžou, ale nemusí samozřejmě, si vymyslet svůj vlastní item. Když napíšeš Hendovi, Dagu, co to je za item, teoreticky klidně jak vypadá a třeba co dělá, může to být jenom věta, je to úplně v pohodě, tak já to v Midjourney ještě s Tomášem Štelové udělám. Normálně tady budeš napsaný, že to je tvůj item a nejspíš to nějakým způsobem ovlivní ten náš gamebook. Tak to je jenom taková jako malý revanš za tu jako obrovskou podporu, kterou tady občas někdo sem hodí. A ty jsi dneska jedním z nich, takže moc děkuji ještě jednou za liter. Můžeš to využít, nemusíš. Když tak dej vědět Hendovi. A bylo by mi ctí. A děkuju moc. Děkuju. Tak jo. Jsme zpátky. A jediné nebezpečí, které číhá v Sartalu. No jako smrdí to tu hodně. Take talíř. Miluji tu češťo angličtinu. Yes, please. I will take jeden talíř. Tak. Ty kalhoty jsou fakt hrozný. Ty moje jsou hnusný, veď, ty vole. To jsou totiž z těch takových těch divných elfů. Musíme je pak nějak za něco vyměnit, no. Počkat, já nemám namapovanou na jedničku. Aha. Že by mi došly torčky. Op. Pardon, jsem si do toho teď svrknul omylem, jsem nechtěl. Tak. Asi jo? Já jsem nevěděl, že dochází, tak to jsme v háji. Nevadí. To budeme se pak fixnout. Nejdřív mi musíš vyprat po těch elfech. Okej.
To je super, že svítíš. Jakoby, že i když jsem úplný debil, tak tě prostě v noci jako střelím. Ale já mám co říkat, čutep, jo, protože jako zase, abych byl fair. No to nevím, počkejte, já zalezu sem do tmy. Já jsem si udělal jeden mod, který je, že mi, počkejte. Že mi svítí oči ve tmě, což mi přijde cool, ale je to samozřejmě velice nepraktické. Ale coolness faktor je největší, takže zbytek mě nezajímá. Tak. Ty krávo. Já jsem se chvilku bál, že jste to byl někdo vy zabity a ono to... Ona to byla hra? Přesně tak, Dagu. Popust uzdu veškeré své kreativitě. Můžeš se když tak na Discordu podívat na předchozí, nebo Henda ti může klidně napsat, abys věděl. A... Nechci to přehánět, ale takových píčovin tady už vymyslel jakoby lidi, jo, že? A mimochodem, čete, dneska se snažíte porazit... Mrtvý lepky. Máte vybráno 32 000 akčních bodů ze 100. Dneska je to drsný, jo? To je takový jakoby před superboss. Žádný spoiler samozřejmě. Takže, když tak to tam nasázejte. Ne, všechno na nás, dobře, tak ne, no. Jinak, co ty půjdeš pak nějak pro heavy zbroji, až dostaneš perku na tu redukci hluku, jestli tam neviděl jsem tvoje perky na pížení, ještě uvidím. Nemám to úplně rozmyšlené, abych se ti přiznal. A vy sráčové. No tak to já vás. Já mám, vole, dvě pěsti a hotovo. A tady, vole. Tak. A je to. To je naštěstí 6. level. Já jsem kolikátej, 13. že jo, takže to je úplně jako jinde naštěstí, to by mě bude v pohodě. Relativně. Ale nečekal jsem je takhle po stranách, to teda ani nápad. Houbičky. To je právě creepy. Hele, Tak, dobrý. Tohle je super, že svítí. To mi dělá obrovskou radost. Ice Arrow. Jo, to je taky vychytávka. Jeden mod, který tady mám, je, že tady mám speciální i šípy, čete. Jo. Můžeš si nasadit sluneční brýle pro maximální stealth. No ten já zatím úplně nemám, no, ale... To by bylo cool. Teď otázka, jestli jí tady dál. Nebo ne. Já to možná zkusím jít dál. Ježiš, jsem se lekl. Děkuji moc za follow na YouTube, ať už to je kdokoliv. Já bych vlastně jako ideálně potřeboval víc steltit, no. Ten můj stealth je dost tristní ve skutečnosti, na to, že jsem rogue. A teda budeme zase hledat, dneska to zase bude hlavní úkol najít co nejvíc torček. Možná lucernička by se šikla, 1, 2. Tak zase spí, jo. A. Au. Hajzo. Au. A už krvácím. Jo, by naštěstí to sundalo i jeho. Ne, to jsem nechtěl. Tak.
super. Hrozně pohodlný to ovládání potom, když si fakt vytuníte pomocí modu to ovládání, tak je to tak boží, ten quick loot třeba, takovýhle věci, to je fakt vychytávka. Vždyť Vlaca je mistr steltu. Au. Nechci exploit na plížení, ale díky Getmane. Uh-oh. Jasně. Takže tady je jedno. Tady je druhý. Třetí. Tady jsou čtyři. Tady tady je šest. Shit. Tady teda jdu dál. A já potřebuji vidět pattern. Který... je určitě někde nakreslený. No. Tamhle za ním hned, OK. To je zase tak těžký, ty vole. Jo, je, protože tady nevidím. Čekejte, já si dám Mage Light. Ha! Takhle. Nice. Jsem fakt profík už úplně. Bomba. Takhle by to mělo být psych. Najdeme se, čau čau. Saveu. Mod, který dělá tyhle pasti smrtící. OK. Au. Jo, protože já jsem debil. Počkejte, aha. Jo, jasně, ono se totiž tady hejbe v patternu. Že jo, já když to teď tady ohodím, tak se to tady změní, nebo jsem jenom debil a... Jo, já jsem jenom debil. Tak je to v pohodě, všechno je při starým čete, jo. Jsem prostě jenom debil. No jasně. Tohle je puzzle, který by vyřešila i moje pětiletá dcera. A já ne. Nejde dát korab saved? Ne, nejde dát, no, dneska. Nejde dát, protože já se tam necítím ještě úplně, protože samozřejmě korab saved by byl zrovna docela v pohodě. Ale jak mi tady můžete proklínat, tak kdybyste dali něco...